Každý den v ordinacích po celém Česku a Slovensku řešíte věci, o kterých se nikde nemluví. Víte, co funguje, co je problém a co by šlo líp. My chceme, aby tyhle zkušenosti konečně zazněly nahlas. Proto spouštíme velkou lékařskou anketu. 8 měsíců, 8 kol a otázek pro všechny, kdo pracují v lékařských ordinacích. A jak to celé proběhne? Každý měsíc dostanete 2 krátké otázky. Odpověď zabere 2 až 3 minuty. A protože si vašeho času vážíme, každý měsíc rozdáme produktové balíčky od Yves Rocher, Brain Market, Vilgain, Upraženo, Koncept, Skvělé Česko, Včelín nebo Moon Chocolate. V lednu navíc vylosujeme 3 hlavní výherce. Nákupní vouchery na zdravotnický materiál v hodnotě 60, 40 a 20 tisíc korun. Přímo pro vaši ordinaci můžete získat vybavení, spotřební materiál z e-shopu, který má přes 10 tisíc produktů. Jsme MedPlus a 20 let dodáváme materiál desítkám tisíc odborníků v Česku a na Slovensku s doručením do 2 dnů. Sdílejte své názory, zkušenosti i komentáře v naší anketě a vyhrajte ceny pro sebe a vaši ordinaci. Těšíme se na váš hlas.